7, 8 třída. Smrdilo to trávou, ale drtila se křída. Museli nás lídat, první sloky být, ale pak dali mi křídla, abych mohl lítat a mluvit k lidem a taky mluvit za lidi. Jsem básník a to se tady už moc nevidí. Dřív byli v šoku, teď už se nediví, když napíšu sloku, tak za půl hodiny. Nechci fame s vidinou pěknýho balíku, nedělám to jen tak pro sradu králíkům. Nedělám frajera, co to má balíku, pro pocit, pro sebe, pro svoje publikum. Tohle píšu, protože se vážně snažím dojít do svýho vysněnýho cíle. Tohle píšu, protože si fakt vážím toho, co má a každý další chvíle. No to se mi fakt zdá, že všech 7 dní v týdnu musíš chodit spát. Na vše máš 1000 výmluv a ty nebudou důvodem posunout se dál, posunout se dál. Život je o rozhodnutích a prioritách. A sorry, jestli jsem to teď nějak neodbytá. Mluvím o květách, nenamáhám květák. Nemluvím jen tak, jak reklamní leták. A takhle to dál, pokouším se živit sen. A moje mise nekončí, dokud živ jsem. Pořád ten samej kluk, tak nediv se, že můj rap rovná se apokalypse. V kapse pecky, co hraju po cestě, že z toho vata nebude už dávno vím. Spíš jen s ním a nejen když spím a hádám, že teď jako blázen s ním. I když se snažím, pořád to trhne, toho jsem se ale vážně bál. Chci se posunout, ale ani se nehnem dál, chci posunout se dál. No to se mi fakt zdá, že všech 7 dní v týdnu musíš chodit spát. Na vše máš 1000 výmluv a ty nebudou jen posunout se dál, posunout se dál. No to se mi fakt zdá, že všech 7 dní v týdnu musíš chodit spát. Na vše máš 1000 výmluv a ty nebudou důvodem posunout se dál, posunout se dál. Díky moc. Děkujeme.